Chelsea, Wales. Second place, Berg Andersen, Charlotte, Norway. Third place, Potsdam-Kristin, Norway. Also third place, Borders Anna Maria, Hungary. Now on the podium, full contact category 54, senior female, minus 56 kg. First place, London, Tennessee, Wales. Second place, Ben Anderson, Charlotte. Third place, Boston, Kristen. Also third place, Bordas, Anna Maria, Hungary. Za to a už si zatlačit. Tak, ano. A pojď potlačit. Jsme silnější. Nechci nás bodovat. Z toho vstupu. Je to nepřesvědčit. Vyklím to pořádně. Ano. Pořádně to vyklím. Postav se, stabilně. Ano. A už ty, už ty. Ano. Ano, oj, koleno došlo. Koleno došlo. Ještě koleno. Ještě koleno. Hop, středem. Středem ti koleno, středem. Pojď, zvedej se. Střed, střed, Míšo, střed. Kůra! Je ono. Ano, kůra. Pořádný kůra. Blíž, blíž. Kůra s rukou. Kůra s rukou. Kategorie 55, senior female, minus 60 kg. First place, nasty. Zatlač, ano. A dojdi to do klapu.
Get ready, Kasarnik Valentin, Sabah Rakan.